U Vizovic na silnici první třídy číslo 49 se srazila dvě osobní auta. Na místě zasahují záchranáři, je to také policie a omezen provoz. Pozor, dejte také v Uherském Brodě, a to v ulici u Korečnice na světelné křižovatce, se došetřuje střet tří osobních aut. Křižovatka je stále velmi špatně průjezdná. Na D1 na 112. kilometru bude od 9 hodin zcela uzavřen sjezd na Jihlavu. Tato uzavírka potrvá do konce července a řidiči tak budou muset sjíždět u Velkého Beranova nebo u Větrného Jeníkova. A D1 ještě jednou, tentokrát 178. kilometr. Ve směru na Prahu je tu neprůjezdný pravý jízdní pruh a už se tu začínají tvořit kolony. Zatím se zdržíte do 10 minut, projedete tu pouze jedním jízdním pruhem. No a jak to vypadá v Praze? Jestli se kolony tvoří také v hlavním městě, zatím určitě ne. V ulici 5. května, to je dobře průjezdná v obou směrech, tedy příjezd od D1. Dále vám potom ukazujeme muzeum, i tady byste měli projet bez problému, jen se krátce zdržíte na semaforech a ještě se přesuneme do Holešoviče, který už výrazně zhoustl provoz ve směru do centra. Popojíždí kolona, ostatně jako už tradičně každé ráno, a Jiráskův most je zatím plynule průjezdný v obou směrech. Tolik dopravní informace, teď předpověď počasí a pak další zprávy. Hezké ráno. A to na 178. kilometru ve směru na Prahu. Je to v místě, kde se jezdí pouze jedním jízdním pruhem. Tvoří se tu kolona, postojíte okolo 10 minut. Další zdržení na vás čeká na 185. kilometru před dopravním omezením. Tu také popojíždí kolona, postojíte v ní okolo 15 minut. No a aby toho nebylo málo, tak ještě o kilometr dál, tedy na 186. kilometru ve směru na Prahu, se srazila dvě osobní auta. Nehoda blokuje provoz, také se zdržíte. A ještě... už jsme to zmiňovali, na 112. kilometru bude uzavřen sjezd na Jihlavu od 9 hodin. A teď změníme trasu, míříme do Ostravy v Hlučínské ulici. Opatrně, srazilo se tu osobní auto s dodávkou. Tolik dopravní informace. Ty střídá počasí, je pak zprávy. Hezké ráno. Na 178. kilometru ve směru na Prahu se jezdí pouze jedním jízdním pruhem a už se tu tvoří kolona, ve které se řidiči zdrží okolo 15 minut. Na 185. kilometru ve směru na Prahu před dopravním omezením se zdržíte 10 minut a opatrně. I na 186. kilometru tady se srazila dvě osobní auta. Místo je velmi špatně průjezdné. A teď se přesuneme mezi Přerov a Olomouc. V obci Krčmaň došlo k dopravní nehodě, srazila se tu dvě osobní auta. Neprůjezdný je jeden jízdní pruh, zdržení na 15 minut. A housne provoz také v Praze, a to na Štěrboholské radiále ve směru do centra. Zdržíte se tam asi 15 minut. Toto už je ale ulice 5. května, příjezd od D1. I tady je hustý provoz, zmiňovaná Štěrboholská radiála. Zdržíte se tu a kamery nám nabídnou pohled také do centra města. V Holešovičkách ve směru do centra popojíždí kolona, teď opět kolona v ulici 5. května, skutečně tu je a velmi pomalu popojíždí. Ucpané jsou Holešovičky i kolem muzea, počítejte s kratším zdržením. Tolik dopravní informace, ty střídá počasí a pak už jsou na řadě zprávy. Hezké ráno. A to na 7. kilometru ve směru na Hradec Králové se v levém jízdním pruhu srazila tři nákladní auta. Na místě teď bude přistávat vrtulník. Další nehoda se stala v opačném směru ve stejném místě, tedy ve směru na Prahu, kde se v pravém jízdním pruhu střetla čtyři osobní auta. Dálnice je tu průjezdná, ale počítejte se zdržením okolo 10 minut. Další problémy jsou potom na D1, a to na 178. kilometru ve směru na Prahu, kde se jezdí pouze v jednom jízdním pruhu. Tvoří se tu kolona, postojíte v ní okolo 15 minut. Další zdržení na vás čeká na 185. kilometru ve směru na Prahu před dopravním omezením, také popojíždí kolona. No a kolony se tvoří také v Praze, a to na Štěrboholské radiále ve směru do centra a dále potom v ulici 5. května, tedy příjezd od D1. Očekávejte zhruba 15-minutové zdržení. Tolik dopravní informace, teď počasí a pak zprávy. Hezké ráno.